Mrtvola ležela vedle vozu. A z polohy těla lze usuzovat, že pan Payne byl z auta vymrštěn dost silným nárazem, který předcházel. Pravděpodobně, když jeho auto narazilo na strom. Náš list té nehodě věnoval celou půlku sloupce. Možná, že z toho vyjde i senzačka. Děkuji vám, seržante. Má někdo z porotců ještě nějaký dotaz k seržantovi? Jestliže ne, prosím policejního lékaře doktora Maurice Collinse, aby přednesl svou svědeckou výpověď. Pane předsedo, dámy a pánové porotci. Pitva mrtvého prokázala, že krční pateř byla zlomena v místě čtvrtého obratle. Smrt nastala asi ve 23 hodin 15 minut. Dvě silné zmožděniny na spáncích vznikly pravděpodobně tím, že Payne byl nárazem prudce vržen proti některé části vozu nebo na kořeny stromu. Můžete nám něco říct o zdravotním stavu mrtvého? V okamžiku neštěstí, myslím. Srdce bylo naprosto v pořádku. A vůbec jeho celkový zdravotní stav byl mnohem lepší, nežli bývá průměr. Pokud to ovšem srovnáváme s lidmi jeho věku.